Hezké odpoledne. V dlouhé historii a pohnuté historii sociálně demokratické strany a našich sjezdů mají některé sjezdy větší význam než jiné. Když se řekne Hradecký sjezd, tak si vzpomeneme na zvolení současného prezidenta Miloše Zemana do čela sociální demokracie. Když se řekne třeba Bohumínský sjezd, tak si vzpomeneme na usnesení, které se týkalo spolupráce sociální demokracie s některými jinými politickými stranami. Já doufám, že až se za pár let bude říkat Ostravský sjezd sociální demokracie, že to bude spojeno s vytvořením týmu, který přivedl sociální demokracii po dlouhých 7-8 letech v opozici k vítězství v těch nejdůležitějších volbách, to znamená ve volbách do poslanecké sněmovny. Proč jsme se sešli právě v Ostravě? Ostrava je a Moravskoslezský kraj jsou baštami sociální demokracie. My tady pravidelně vyhráváme volby, nejenom do poslanecké sněmovny, ale také volby komunální, volby senátní i volby do kraje. Je to místo, kde je koncentrováno velké množství voličů, sympatizantů, přátel, příznivců sociálně demokratické strany a my jsme vnímali fakt, že sjezd uděláme právě tady v Ostravě jako výraz našeho poděkování za dlouhodobou, silnou a stabilní podporu. Současně je to také výrazem zájmu sociální demokracie o to, co se děje v regionech. My se bohužel setkáváme s tím, že vláda je uzavřena v Praze, dělá svoje reformy, o kterých s nikým nedyskutuje, ty reformy dostávají naši zemi do čím dál tím horšího stavu, ale je jí úplně jedno, jakým způsobem dnes žijí regiony, jak se v řadě z nich zhoršuje nejenom sociální situace, ale jak se v řadě z těchto regionů například i zhoršují problémy, které se týkají životního prostředí. I proto jsme přijeli sem do Ostravy, do Moravskoslezského kraje, protože tento region se s řadou těchto problémů snaží vypořádat velmi statečně, srdnatně, ale nemá k tomu téměř vůbec žádnou podporu ze strany vlády. Sociální demokracie by i tuto věc chtěla po příštích volbách do poslanecké sněmovny změnit. Já jsem velmi uvítal vystoupení prezidenta republiky, které bylo určitě důležitou součástí sjezdu sociálně demokratické strany. Já si myslím, že bylo přirozené, že jsme právě Miloše Zemana pozvali na náš sjezd, jednak protože sociální demokracie ho podpořila před druhým kolem prezidentské volby a doporučila svým členům a sympatizantům, aby Miloše Zemana volili, což si myslím, že také do značné míry přispělo k tomu, že Miloš Zeman nakonec porazil Karla Schwarzenberga ve druhém kole prezidentské volby. Ale i také proto, že Miloš Zeman většinu svého aktivního politického života strávil právě v sociální demokracii. Jsem velmi rád, že prezident se vyjádřil tak jednoznačně, jak to řekl, že on osobně si přeje volební vítězství sociálně demokratické strany. Sociální demokracie přivítala, že poprvé od roku 1989 máme na Pražském hradě prezidenta, který se výrazně hlásí k levicovým hodnotám a já si myslím, že vše, co se odehrálo, přispěje k tomu, aby tady byla věcná a programová spolupráce a dobrá komunikace mezi sociální demokracií jako nejsilnější parlamentní stranou a novým přímo zvoleným prezidentem republiky. Na sjezdu byl zvolen staronový tým. Jsou tam lidé, kteří již dlouhodobě působili ve vedení sociální demokracie. Zvolili jsme také dva nové místopředsedy, lépe řečeno jednu novou místopředsedkyni a jednoho nového místopředsedu. Já věřím, že to bude dělný, soudržný, silný tým, který bude mít tah na branku. Takovýto tým teď sociální demokracie bude potřebovat. V zápětí po sjezdu nás čeká debata o změnách ve stínové vládě, tak aby stínová vláda jednak pomáhala sociální demokracii lépe plnit její opoziční roli, ale už mnohem více by se měla začít připravovat na úkoly případné příští vlády, pokud vyhrajeme volby do poslanecké sněmovny. Čeká nás programová diskuze. My jsme tady už na sjezdu řadu věcí řekli, nastínili jsme, kudy bychom se chtěli vydat, pokud získáme důvěru v občanů, jak bychom rádi nastartovali hospodářský růst, jak bychom chtěli bojovat s nezaměstnaností, jak pomoci obnovení základních funkcí státu, tak aby stát lidem pomáhal, dával jim šanci a abychom tady měli vládu, která bude realizovat sociálně spravedlivou politiku. Mnohé jsme naznačili, ale ještě to není kompletní volební program, ani rezoluce, kterou jsme dnes tady na sjezdu schválili. My chceme na přípravě volebního programu spolupracovat nejenom se sociálními demokraty, ale chceme také mluvit s zástupci zaměstnanců,
podnikatelů, zaměstnavatelů, debatovat s občanskými iniciativami. Rádi bychom představili nejenom sociálně demokratický, ale skutečně široký konsenzuální program směřující k obnově v země, k tomu, aby rok 2014 se stal novou příležitostí, novým začátkem pro celou českou společnost, pro Českou republiku. Čili k tomu si myslím, že jsme tady na sjezdu sociální demokracie vykročili. A konečně poslední věc, která se týká strany jako takové, podařilo se nakonec po hlasovací nehodě schválit podstatnou část změn STANO, sociálně demokratické strany. Je to změna, která nám umožní realizovat aktivnější personální politiku v sociální demokracii a myslím si, že nové vedení strany bude mnohem lépe schopno garantovat voličům, že kandidátky sociální demokracie budou skutečně obsahovat kandidáty a budou reprezentovány kandidáty, kteří jsou těmi nejlepšími v sociálními demokracii, že jsou to silné osobnosti, osobnosti s čistým štítem. Já doufám, že ty změny STANO pomohou k tomu, aby sociální demokracie čelila všem negativním atakům a prvkům, které ohrožují dnes české politické strany. Po schválení těchto změn STANO vůči těmto negativním trendům bude sociálně demokratická strana odolnější. Já si přeji, aby ten nový tým, aby základy nového programu pomohli sociální demokracii k úspěchu. Tím naším hlavním cílem celého našeho nově zvoleného vedení je po dlouhých letech v opozici přivést sociální demokracii k volebnímu vítězství v nejdůležitějších volbách, které jsou před námi ve volbách do poslanecké sněmovny a k tomu bude zaměřena největší část naší aktivity. Já děkuji za pozornost. Hezké odpoledne také ode mě, dámy a pánové, já blahopřeji všem členkám a členům našeho týmu, respektive člence a členům našeho týmu, když se dívám kolem sebe, nemám sebe menší pochybnost o tom, že to skutečně bude dělný tým, všichni jsou tu týmoví hráči a dokážeme dobře táhnout za jeden pro vás. Já jsem přesvědčen, že hlavním úkolem sociální demokracie je přesvědčit teď na dlouhé cestě a s pokorou přistupujeme k tomu roku a čtvrt, který nás čeká do parlamentních voleb, že my jsme tady moderní levicí, která je alternativou pro Českou republiku a pro nový začátek České republiky. Asi víte, že se tady dnes také hlasovalo o návrhu na zrušení bohumínského usnesení. Ten návrh neprošel. Je to jasný signál české veřejnosti. Prostě je to konec nějakých diskusí, které se vedly v posledních měsících. My jsme dnes jasně řekli jako nejvyšší orgán sociální demokracie prostřednictvím sjezdu, že bohumínské usnesení zůstává v platnosti. Alespoň pro mě z toho potom logicky vyplývá, že otázka společné koalice s KSČM skutečně není na programu dne. A je samozřejmě věcí potom volebního výsledku, jak bude složena příští poslanecká sněmovna k dalším jednáním. Za sociální demokracii říkám, nás bude zajímat, aby náš program, naše priority a náš tým co nejvíce oslovil levicové a levostředové voliče a aby jsme tady byli hegemonem demokratické levice jako moderní levicová strana, jsme měli co nejsilnější mandát pro nový program, který přineseme pro Českou republiku po příštích parlamentních volbách. Těším se na spolupráci v celém tomto týmu, a to se všemi patry politiky, včetně regionálního, které reprezentuji za asociaci krajů. Věřím, že to budou i naši hejtmani, naši primátoři, naši zkušení regionální a komunální politici, kteří udělají maximum pro úspěch sociální demokracie v příštím roce. A připomenu, že vedle voleb parlamentních, které jsou nesmírně důležité, tak nás čekají také volby do Evropského parlamentu a na podzim volby komunální a senátní. Tam všude přijde sociální demokracie s oslovením občanů České republiky, s kvalitním programem, s kvalitními kandidáty a budeme se ucházet o důvěru lidí. Já věřím, že budeme úspěšní. Děkuju. Děkuji vám, vám přeji také. Dobré odpoledne. Asi jste zaregistrovali, že součástí jednání sjezdu byla také diskuze o programu, kde zazněla celá řada často poměrně zajímavých příspěvků. A dovolte mi, abych teď tu prvnou debatu shrnul a pokusil se tady udělat takové malé kompendium toho, co je vlastně ten půdorys pozice sociální demokracie, který budeme teď těch dalších měsících rozvíjet. Tak mi dovolte, abych se to pokusil říci téměř v pěti slovech, jestli se mi to povede. To první, a to musím říct tady v Ostravě jako Ostravák, to, co je důležité v této zemi, je a bude, je práce. A politika a stát, který bude vytvářet pracovní místa a lidem slušnou práci, která pro ně bude zajímavá.
A pokud se to tomu státu někdy nebude dařit, a pokud ti lidi v životě narazí, protože onemocní, přijdou o práci, tak by tady měl být stát, kterým v těch těžkých situacích pomůže, aby jejich život nešel pod základní důstojnost. Chceme jiný stát, než je ten, který tady buduje vláda pana Nečase, Kalouska a dalších. My chceme takový stát, který bude zajišťovat určitou služeb, kvalitní služby a činnost policie a soudu, které budou fungovat nezávisle a budou měřit všem stejně. Protože pokud není spravedlnost v téhle oblasti, tak je to stejně zle, jako když není spravedlnost v oblasti sociální. Jak řekl před 700 lety Tomáš Akvinský, milosrdenství bez spravedlnosti je matkou rozvratu. A tomuto rozvratu státu dnes čeníme díky takovým krokům, jako je třeba i amnestie. A to poslední, co bych řekl jako veliký a strašně významný bod, co bude rozhodovat této zemi, kvalita vzdělání, škol a kultury. Jestli je to dneska tak, že vidíme čísla, že kvalita, úroveň vzdělání našich studentů klesá ve srovnání, kde jsme kdysi byli výborní, tak to je strašně zlé memento do budoucna. My musíme udržet úroveň vzdělanosti, kultury lidí v této zemi. A sociální demokracie, podle mě, to, co se od ní zákonitě vždycky čeká, je, že bude a chce budovat společnost humánní. Humánní se státem, který je vstřícný k občanům, který není jejich nepřítelem a kteří se podle toho chovají. A já jsem na tomto sjezdu pořád opakoval. My si nemůžeme dovolit tu aroganci a cynismus, kterou předvádí tato vláda. Takže to je program, na kterém budeme pracovat. A já si myslím, že v brzku vám ho předložíme a bude rozvedením těchto tezí, které jsem tady nyní řekl. Děkuji, hezké odpoledne, dámy a pánové. Musím říct, že mám obrovskou radost z toho, že odsud, z Ostravy, odjíždíme jako komplexní vedení sociální demokracie. To znamená, že nechybí žena, tak jako to bylo u některých minulých sjezdů v tomto vedení. A je mi ctí, že to mohu být právě já, senátorka, místopředsedkyně Senátu parlamentu České republiky, kdo je tou novou ženskou tváří sociální demokracie. Dovolte mi, abych také ale ještě poděkovala Marii Benešové, která odvedla kus práce a byla v tomto klání důstojnou soupeřkou. A vyjádřila naději, že takto s novým, staronovým předsedou sociální demokracie a všemi kolegy, že dokážeme naplnit to, co jsme slíbili. To znamená zajistit slušný život slušným a poctivým lidem v této zemi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já budu velmi stručný a chci navázat na to, co říkal Luboš Zaorálek, a to je příprava programu, příprava našeho volebního úsilí. Já jsem to říkal před svojí volbou a to, co platí před volbou, musí platit i po volbě. Já jsem připraven spolu s Asociací krajů, spolu s Michalem Haškem přinášet názory z dola, názory z komunální politiky, z krajské politiky, že parlament České republiky přijímá zákony a ty zákony se mnohdy v praxi objevují právě při té komunální politice a krajské politice. A chceme přinášet tento pohled, který je de facto z té reálné praxe. Zákonodárná iniciativa parlamentu je důležitá. Bez ní to prostě není možné a bez toho, aby sociální demokracie byla úspěšná i na tomto poli, nelze měnit Českou republiku. My chceme přinášet opravdu ty názory z té praxe a o toho tady jsem. Těším se na spolupráci s tímto týmem a věřím, že budeme úspěšní. Díky. Jakub Dospěva, Četka. Pane předsedo, vy jste před sjezdem jmenoval dva lidi, které byste si v novém vedení přál, splnilo se vám to na 50%. Jak hodnotíte to, že prezidentský kandidát a velmi populární politik prostě není v novém stranickém vedení? A druhá věc, říkáte, že se bude blížit obměna stínové vlády, jak moc bude výrazná a koho by se měla týkat, jestli už to řeknete teďka, děkuju. Popravdě řečeno, ten váš výpočet nesedí, protože vedení strany nemá jenom dva lidi, respektive tři. A musím říci, že mé přání se mi splnilo na 90%, pokud je o složení nového vedení sociální demokracie. A já jsem velmi rád, že vedení bylo zvoleno takto, že delegáti rozhodli moudře
A já si nespomínám na to, že by v dějinách sociální demokracie, alespoň ty, které si pamatují po roce 89, se kterémukoliv předsedovi sociální demokracie splnilo jeho přání, pokud je o vedení strany na 100%. To mi asi kolegové zkušení potvrdí, že se to nikomu nikdy nepovedlo a já jsem s těmi 90% spokojený. A pokud je o těch zbylých 10%, můj názor jsem vyjádřil jasně, já jsem se domníval, že Jiří Dienstbier by měl zůstat členem nejužšího vedení sociálně demokratické strany, ale každý z nás musí respektovat demokratické rozhodnutí sjezdu sociální demokracie. A to, že někdo není zvolen do nějaké funkce, tak neznamená konec jeho života nebo konec angažmá v politické straně. A já se domnívám, že sociální demokracie nabídne Jiřímu Dienstbierovu řadu příležitostí, aby se v jejich barvách angažoval. Konec konců je naším viditelným senátorem a je členem stínové vlády. Pokud je o vaši otázku, která se týkala stínové vlády, ano, teď je to na pořadu dne. Poté, kdy bylo zvoleno vedení strany, nyní zahájíme interní debatu o změnách ve stínové vládě, tak aby její fungování bylo účinnější, aby její členové byli známější na veřejnosti, aby to byli lidé, kteří jsou schopni zorganizovat debatu nad naším volebním programem, aby to byli důstojní partneři pro stávající ministry Nečasovy vlády. Byť ta vláda už dnes je spíše vláda na odchodu, ale přesto je důležité, aby tady existovala na půdě opozice protiváha ve formě aktivní stínové vlády. V horizontu několika týdnů předpokládám, že představím její nové složení. Děkuji, Železný Česká televize. Já mám otázku ještě stran toho nezrušení bohumínského usnesení. Zajímalo by mě, zda všichni členové vedení sociální demokracie mají na to stejně razantní názor, jaký vyjádřil pan statutární místopředseda Hašek. Jestli byste se, pane předsedovi, k tomu vyjádřila, případně jestli třeba někdo z vedení, kdo má trošku jiný názor, mě by třeba zajímal názor pana místopředsedy Škromacha právě na tohle téma, mohl k tomu něco říci. Děkuji. Já předtím, než jsme... Je to, myslím, standardní situace, ke které dochází na sjezdech, kterýkoliv delegát měl přirozeně právo předložit návrh na zrušení bohumínského usnesení, to se stalo. Já jsem předtím sjezd informoval o tom, že politické grémium je ve shodě nad tím, že bychom neměli rušit bohumínské usnesení. Podle našeho názoru není důvod, abychom se vraceli k historii a rovněž podle názoru vedení strany nám bohumínské usnesení nebrání v tom, abychom se pokusili zvítězit v příštích volbách do poslanecké sněmovny a sestavili vládu, která bude prospěšná pro Českou republiku. V ničem z toho nám bohumínské usnesení nebrání a nebyl důvod, abychom historické usnesení staré už skoro 20 let, tak abychom ho tady teď na sjezdu v Ostravě rušili. Myslím si, že skutečně je to názor, který sdílíme společně a pokud jde o hlasování sjezdu, já myslím, že to hlasování bylo zcela jednoznačné. Těch hlasů pro zrušení bohumínského usnesení bylo velmi málo a já se domnívám, že tím by měly být ukončeny aktuální mediální spekulace a nemyslím si, že by otázka zrušení bohumínského usnesení měla být tématem, kterým bychom se měli v příštím roce vůbec zabývat. Martina Zpěváčková, Radiožurnál, dobrý den, já bych měla dvě otázky, ještě se vrátím zpátky k té stínové vládě, jestli můžete, pane předsedo, říct, jak širokou obměnou projde. A druhá otázka, vy jste mluvili o té hlasovací nehodě při schvalování těch stanov, tak čím si ji vysvětlujete, jak si ji podařilo tedy nakonec napravit. Děkuji. Tak, jak všichni víme, z demokratických stran, kde se demokraticky rozhoduje hlasováním členů, tak čas od času dochází k hlasovacím nehodám. Hlasovací nehoda je něco, kdy neprojde nějaký návrh nebo projde nějaký návrh, ačkoliv většina přítomných měla jinou vůli, než tak, jak dopadlo příslušné hlasování. Ten důvod byl jednoduchý. To hlasování probíhalo příliš rychle, nebyly vzaty v úvahu všechny připomínky, které se objevily na poslední chvíli před tímto hlasováním o stanovách. Nám se podařilo po určité chvíli ty připomínky zapracovat a dohodnout se na tom, že hlasování o stanovách zopakujeme a ten výsledek byl pozitivní. Čili pro mě je důležité to, že se sjezd rozhodl stanovy změnit. To není jednoduchá věc, protože to vyžaduje speciální, tuším, 3/5 kvorum všech delegátů sjezdu, čili je potřeba dosáhnout výrazné shody a ne na všech sjezdech v minulosti se stanovy podařilo změnit. Tento sjezd v Ostravě z tohoto hlediska patří k těm úspěšným.
Já tady jako nesouhlasím s předsedou strany Bohuslavem Sobotkou. Ten problém je v něčem úplně jiném. My vždycky večer, když končí sjezd, říkáme tady účastníkům v Ostravě, nechoďte na Stodolní, nechoďte na Stodolní, nechoďte na Stodolní. A je to marný, je to marný, je to marný. A 30% jich potom ráno v tom sále chybí. Já, pokud jsem byl přímo osloven, myslím si, že pokud je o bohumilské usnesení, tak je využíváno prostě k tomu, že zprava nás líská topka ODS, zleva komunisti. Nejlepší řešení z těch nejhorších je to, které jsme udělali, to znamená, že to pokračuje dál. Myslím si, že nám to v ničem nebrání a je dobré zase na druhé straně, že ho máme. Jan Kála, Lidové noviny, tady opakovaně zaznívá, že vám to v ničem nebrání, bohumínské usnesení, říká to pan předseda a zaznělo to i teď od pana Škromacha. Mě by zajímal názor pana Haška, jestli jemu by vadilo, kdyby vláda silná ČSSD po příštích volbách byla opřená o podporu komunistů. Nezlobte se, ale já si myslím, že dneškem fakt to není téma. Já jsem ve svých názorech konzistentní a prostě já jsem přesvědčený, že sociální demokracie se teď bude věnovat tomu, aby sama dosáhla co nejlepšího volebního výsledku. Měla velmi silný mandát a potom budeme hledat mezi dalšími, kteří budou úspěšní a proniknou do poslanecké sněmovny, eventuální partnery k vládnutí a je zcela předčasné, jestli to bude vládnutí koaličního kabinetu nebo menšinového kabinetu a tím pro mě to téma pro tuto chvíli ztrácí relevanci. Jinak já chci říct, že sociální demokracie je přece v této otázce velmi otevřenou politickou stranou. Vy jste to tady slyšeli v celé řadě veřejných vystoupení, jaké reálné modely spolupráce na vládní úrovni pro nás připadají po příštích volbách v úvahu. Ale ten zajíc ještě běhá po lese. My teď skutečně nevedeme debatu o příštích koaličních partnerech. Přece nikdo neví, kdo v jaké síle bude zastoupen v příští poslanecké sněmovně. Koaliční jednání většinou začínají po volbách na základě rozhodnutí voličů. My tedy nebudeme předbíhat. Voliči musí rozdat karty, my se budeme ucházet o jejich důvěru, pokusíme se získat dostatečnou většinu, aby to byla sociální demokracie, kdo bude sestavovat příští vládu, a aby to byl sociálně demokratický program, na základě kterého se bude sestavovat příští vláda. A pak počkejme na to, jak rozhodnou voliči, kdo bude v jaké síle v poslanecké sněmovně. A naše názory, naše stanoviska jsou jasná, včetně toho, že platí bohumínské usnesení a tím, že nebylo zrušeno, tak sociální demokracie nepočítá s tím, že by vytvářela koaliční vládu, která by zahrnovala komunistickou stranu. Petr Nováček, Český rozhlas. Všem vám blahopřeju ke zvolení. A děkujeme. Já jsem pamětník, tak se něco dovolím zeptat. Bohumínské sjezdy byly dva. Hned na tom následujícím, poté, co bylo schváleno bohumínské usnesení, vystoupila paní Alma Likijová, tehdejší tisková mluvčí ministerstva školství, s návrhem na zrušení tohoto bohumínského usnesení. Určitou fintou spočívala v tom, že zejména zástavou Stanislava Grosse a Petr Buzkové to jednání neprobíhalo dostatečně rychle. Byly neprojednané body odsunuty k projednání na první zasedání nově zvoleného ústředního výkonného výboru, který samozřejmě konstatoval, že nemůže rušit usnesení nadřízeného orgánu, to znamená sjezdu. Já to opakuju proto, že nejde jen o spekulace novinářů, ale že si myslím, že to bohumínské usnesení je od roku 1995 i uvnitř sociální demokracie stále určitým tématem. Zajímá mě, je stále určitým tématem, nebo jde dnes především o to říct si z něho, že koalici s KSČM v dohledné době nikoli formu menšinové vlády s tichou podporou případně ano, ale dál radši nepůjdeme, protože máme zájem o koalici se středovými stranami, pokud se dostanou do sněmovny a tam by nám jakákoliv manipulace s tímto usnesením bránila. Rozumím tomu dobře, dámy a pánové? Ano, já se k tomu velmi stručně vyjádřím. Především, já jsem rád, že se nám podařilo sjezd zcela otevřít médiím. To znamená, vy jste měli plné informace o všem, co se tady dva dny v Ostravě na sjezdu sociální demokracie odehrávalo. Proto jste jistě viděli, že my jsme tady žádná usnesení neodsouvali, my jsme se nesnažili sjezd manipulovat a jestliže byl předložen návrh,
tak o něm sjezd hlasoval. To znamená, sjezd o tomto návrhu rozhodl a na příští dvě léta, do příštího sjezdu sociální demokracie, je tato věc z pohledu strany rozhodnuta. Čili bohumínské usnesení, tak jak je vnímáno v sociální demokracii, zrušeno na sjezdu v Ostravě nebylo. Ten návrh získal malé množství hlasů. Odpovídám na vaši otázku. Uvnitř sociální demokracie je to téma. Přirozeně, že se toto téma v sociální demokracii debatuje, protože my máme také levicovější členy, máme levicovější sympatizanty, stejně jako máme pravicovější členy nebo středové voliče, čili nepochybně ano, levicovější sympatizanti sociální demokracie tohle téma otevírají, my s nimi o tom diskutujeme nejenom uvnitř sociální demokracie, ale také na sociálních sítích. To téma do značné míry žije, ale není to rozhodující téma, kterému bychom se chtěli nebo mohli v tom příštím roce věnovat. Tohle není to klíčové, na co se teď sociální demokracie bude soustředit. Diskuze probíhá, padlo rozhodnutí na sjezdu sociální demokracie, usnesení zrušeno nebylo. A pokud je o vztah ke komunistické straně, my víme, že příští vláda to nebude mít jednoduché. Zaznělo to i na sjezdu sociální demokracie, čeká nás řada let tvrdé práce, než napravíme negativní dopady pravicového vládnutí v naší zemi, než se nám podaří aspoň změnit některé z těch nejhorších reform. A nová vláda sebou nesmí nést nějaké a priorní zátěže z hlediska schopnosti komunikovat s veřejností. A já jsem přesvědčen o tom, že přímá koalice s komunistickou stranou, vytvoření koaliční vlády by znamenalo a priorní zátěž, která by už od začátku vystavila vládu do debaty, která by ve skutečnosti neznamenala nic pro řešení těch nejhorších problémů, které v zemi máme. Debatovali bychom o komunismu, o tom, co tady bylo před rokem 89, ale už by nebyl prostor k tomu, abychom debatovali o tom, jak nastartovat hospodářský růst nebo snížit nezaměstnanost. Takže to je také jeden z důvodů, proč podle mého názoru dnes bohumínské usnesení zrušeno nebylo. Většina delegátů sjezdu si tento problém výrazným způsobem uvědomuje. Není to žádné kličkování, říkáme to veřejnosti otevřeně. Stejně jako jsme řekli to poslední téma, na které vy jste se ptal, ano, jsou tady varianty vytvoření většinové vlády se středovými stranami. Nikdo z delegátů, kteří vystupovali na sjezdu, tak nevolal po spolupráci s ODS a TOP 09. To by nedávalo žádnou programovou logiku. To by bylo v rozporu s programem sociální demokracie pro příští léta. Ale objevila se myšlenka, kromě koalice se středovými stranami, pokud vůbec proniknou do poslanecké sněmovny, tak je v sociální demokracii živá i varianta menšinové vlády sociální demokracie, která by mohla být založena na dohodě na levici. To je reálný model, který my si dokážeme představit a bude záležet na rozhodnutí voličů a složení poslanecké sněmovny. Pane předsedo, já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, já se omlouvám. Stínová vláda. Zajímá mě váš názor na tento institut v České republice. V poměrném volebním systému. V Británii je mi to jasné. Je to, dejme tomu, přípravka pro ministerské kádry v našich poměrech. A nebo jaký vnímáte, protože o efektivitě stínových vlád, ať už je sestavovali ve sestavu vaše strana nebo Občanská demokratická strana, mám, nezlobte se na mě, určité pochybnosti, když po volbách přijde koaliční vláda a z mnohých stínových ministrů ministři nejsou. Tak děkuju. Ano, děkuju. Já jenom velmi stručně, já se ještě vrátím k té předchozí otázce, která padla, pokud je o rozsah změn ve stínové vládě. Ty změny se budou dotýkat slabých článků. Nepochybně ve stínové vládě určité slabé články existují a my se budeme snažit personálními změnami stínovou vládu posílit. Pokud je o ten druhý dotaz, sociální demokracii se stínová vláda osvědčila. My ten nástroj používáme ho už delší dobu a podle mého názoru v situaci, kdy tady máme pravicovou vládu, tak nejsilnější opoziční strana, nejsilnější parlamentní strana by takovýto nástroj, pracovní nástroj opoziční politiky mít měla. Já prostě vidím stínovou vládu ne jako něco, co by mělo za každou cenu kopírovat mechanicky činnost skutečné vlády, ale je to prostě pracovní nástroj, který používáme k tomu, abychom kritizovali vládu, ale současně, abychom představovali alternativy. A když se zeptáte na to, co z toho se daří lépe, tak bohužel to je samozřejmě do značné míry slabina ještě stále sociální demokracii. Nám se daří lépe současnou vládu kritizovat. Ono to není tak těžké. Už hůře se nám snaží dostávat do veřejnosti naše alternativy. Ne proto, že bychom je neměli, ne proto, že bychom na nich nepracovali, ale zřejmě nejsme schopni je prezentovat a komunikovat do té míry atraktivní formou, abychom tyto naše návrhy více mezi občany dostali.
Mně to připadá, že přece ta stínová vláda dneska dostává ještě zvlášť velký význam po tom, kam se dostalo způsoby, jak se obsazují ministerstva v této zemi. Podívejte se, ministři se dneska snášejí s výlami, vodníky, s deštěm jako nadpřirozené bytosti, o kterých nic nevíme, které se najednou objeví na ministerstvu kultury nebo najednou na ministerstvu obranu, si říkáme, kdo se tam objeví a hádáme. Paní Karolina Pík to během 8 dní tedy rozvrátila, nikdo netušil, co tam bude dělat. Teď přece ta kultura obsazování ministerstev se dostala na strašnou úroveň a jako přece má obrovský smysl, my když dneska říkáme, jestli chce dělat někdo ministerstvo do budoucna, tak prostě na tom bude pracovat, podá nám představu o tom, co si o tom myslí, co tam bude dělat a lidé budou vědět, že tahle tvář není z nebes neslá s deštěm, ale že to je někdo, kdo se tomu věnuje. Možná, že to v této zemi už vypadá jako science fiction, ale my připadá, že se k tomuhle nevrátíme, tak budeme mít vlády, které budou stále nekompetentnější, stále chaotičtější a v Bruselu se s nima nikdo nemůže bavit. Takže mně připadá, to je přece stínové vlády smysl dnes. Aby se dala pravidla tam, kde dneska se postupuje úplně bez pravidel. Štěpán Kotrba, Britské listy, na Luboše Zaorálka jedna otázka. Přesvědčil vás už konečně projev Miloše Zemana a ovace ve stoje, které po něm následovaly o tom, že ta fobie z jeho negativního působení vůči sociální demokracii je špatná nebo byl špatným odhadem? Nebo ty obavy z Miloše Zemana stále přetrvávají? Vy se ptáte, jestli mě ovace přesvědčili. Dobrá, že mě ovace přesvědčili. Jako, já vím, že Miloš Zeman je výborný řečník. Já jsem řekl projev po něm následující ano. Ovace delegátů. Já bych chtěl pogratulovat Miloši Zemanovi k tomu projevu, který tady přednesl, který mi řečnicky připadal opravdu mimořadně zdatný. Myslím si, že Miloš Zeman je tak zkušený politik, jak si ho pamatuju z minulosti, že vždy se musel velice vážit, co znamenají ta slova, která říká. A já si myslím, že ten prostor vztahu mezi sociální demokracií a Milošem Zemanem je otevřený. Je to podle mě veliká otázka, protože je tady poprvé přímo volený prezident. My víme dobře, že ústava neupravuje zdaleka věci detailně a jak se tohle usadí, jak tohle bude fungovat, nikdo neví. Já bych přál Miloši Zemanovi, aby on se stal prezidentem, který v této zemi bude sehrávat roli jinou než Václav Klaus, který bude skutečně pomáhat, moderovat situaci a řešit věci. Já bych si přál, aby se mu to povedlo a přál bych si, aby se vytvořily i korektní vztahy mezi sociální demokracií a prezidentem, současným prezidentem. Jeden projev, nezlobte se, já sám rád jsem, když se mi povede projev, ale projevy to ještě neznamená, že věci skutečně se hýbou a že fungují. Takže to je budoucnost, která nás čeká a já bych si přál, aby to dobře dopadlo. Dobrý den, Kopecký, dnes.cz. Vy jste tady na sjezdu naznačili různé varianty vládní, jak by mohla vypadat vláda po volbách, kdybyste uspěli. Pokud by došlo na tu variantu menšinové vlády, opírající se o levicovou většinu ve sněmovně, máte nějaký seznam, řekněme, programových bariér, které by nesměly být překročeny? Konkrétně mě třeba zajímá to, jak byste se stavěli k požadavku na zrušení lustračního zákona, k odchodu z vojenské části NATO. Jestli nějaký takový katalog nepřekročitelných programových věcí pro vás existuje, anebo jestli byste to řešili až ve chvíli, kdyby tato varianta byla teoreticky, matematicky možná v parlamentu. Já bych asi začal, abychom se o tu odpověď podělili. Vypadá to, jako by volby už byly včera. My neznáme výsledek příští voleb do poslanecké sněmovny a skutečně ani na tomto sjezdu jsme nesestavovali vládu. To by bylo velmi arrogantní. Sociální demokracie usiluje o to, aby příští volby vyhrála, ale ještě nám k tomu zbývá velký kus cesty a ještě množství práce, které budeme muset odvést, především na změnách uvnitř sociální demokracie samotné, abychom byli připraveni na vládní odpovědnost. Ale pokud je o ten model menšinové vlády, ono je dobré si uvědomit, že to bude, že by to byla případně menšinová jednobarevná vláda sociální demokracie. Tím jsou přece dány programové mantinely, ty jsou dány programem sociálně demokratické strany. A ten nic z toho, co vy jste říkal, neobsahuje. Ten nic neobsahuje, my uvažujeme o variantě, pokud by mu pro ní našli podporu, jednobarevné menšinové vlády. Konec konců dnes jsme měli možnost hovořit i se slovenským premiérem Robertem Ficem o tom, jak funguje Smeru jednobarevná vláda, která se mohla obejít
Smer má tedy tu výhodu, že se mohlo obejít bez koaličních partnerů a ukázalo se, že takovéto vládnutí je velmi efektivní a že to je mnohem efektivnější než třeba ta koaliční paralýza, kterou teďka zažíváme v těch posledních měsících a týdnech, kdy už je koalice v takovém fázi rozkladu, že už není schopna rozhodovat ani ty základní personální rozhodnutí. Takže půdorys programu příští vlády by byl sociálně demokratický. Pane Kopecký, já na ty vaše dvě otázky odpovím jednoduše. Sociální demokracie se nechystá navrhnout ani podpořit vystoupení z vojenské části NATO. Sociální demokracie nebude iniciovat zrušení lustračního zákona. Já myslím, že je to jednoznačné. Děkujeme. Na shledanou.